tak vás tady zdravím, ať pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí. A je to o vibraci lásky, jo. A láska, pokud my ji dáváme, tak ji dostáváme. A my jsme složený asi tak, naše buňky jsou složeny asi z 80% vody. A voda vlastně bere veškerou vibraci, to, co cítíme, nebo to, co prožíváme. A vy, když teď se podíváte na svého souseda z jedné i z druhé strany a pošlete mu lásku, tak vytvoříme ten portál lásky, kde je pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí a celý to morfogenetické pole s tím bude teďkonc obsažený. Jo, děkuju za tu výměnu. Takže sděluju to, co jsem měla sdělit. Úplně jsem takhle nechtěla začít, ale takhle to přišlo, tak to přeze mě prošlo. A děkuju za to, že jste to vyměnili, protože teď konce jednalo tu výměnu mezi vámi. A já se astrologií zabývám asi 20 let, možná i díl, od roku 1993. Studovala jsem dvě astrologické školy a vytvořila jsem se nějaký vlastní systém astrologie, jestli se dá nazvat systém, nebo nějaký poznání, hledání. A chtěla jsem se s vámi dneska o něj podělit. Já astrologii, jako měnuju se astrologii o člověku, že astrologie má spoustu odvětví jako zdravotnictví, jako je třeba zubař, chirurg a dentista. Tak astrologie, kterou se zabývám, je zaměřená na člověka. Je zaměřená na osobnost člověka. A já vnímám prostě to, když my tvoříme kompletní obraz své osobnosti, tak potřebujeme znát svoje vlastní archetypy. A archetypy jsou obsažené v astrologii. Není to o tom, že nás něco ovlivňuje, ale je to o tom, že jakým způsobem my vlastně ty archetypy používáme. Jsou to naše vlastně prazáklady, naše praenergie, a my buď s nima máme kontakt, a nebo s nima kontakt nemáme, máme v nějaký pulzaci. A já jsem ty pulzace vždycky zjistila, že jsou, buď to, že ty energie jsou zavřený, takže jsou v nějaký prostě frustrační podobě, anebo jsou v kompenzaci, takže jsou příliš otevřený, anebo jsou v rovnováze. A ve chvíli, kdy my pulzujeme z té frustrační do té kompenzační roviny, tak jsme vlastně mimo své centrum. A děje se nám to, že nám tyhle ty věci potom přehrává přenosově někdo zvenku, prostě nebo se nám dějou ty výkyvy různý, jako balance nahoru dolů. A pokud my si zvědomíme, máme vědomě vlastně jako ten kontakt se svýma archetypama, tak máme potom kontakt se svojí osobností. Když se dělají potom takový různý jako přechodový fáze v životě, tak si vemte, jak ty fáze fungují i v elektrice, že my vlastně tvoříme takovej celý energetický obvod. A pokud nějaká fáze tam není dokončená, je právě v té frustračně kompenzační rovině, tak my pořád běháme vlastně a nemůžeme to dokončit a potřebujeme se dostat do toho místa, který vlastně nebylo dokončený. A potřebujeme si to místo zvědomit a potřebujeme vlastně s tímhletím místem pracovat. Mně se líbí prostě třeba astrologie je založená na Jungovi, takový to jungiánský pojetí, já jsem to takhle i prezentovala, protože mně to přijde, že to je spojený s psychologií a je to spojený i se spiritualitou. O Jungovi se možná neví, ale i on byl jako velmi zkušený astrolog a říkal, že když se nevěděl rady s pacientem, takže se vždycky díval do astrologie a že právě přes ty archetypy to krásně dokázal vlastně v sobě pojmout. A my když vlastně se díváme do astrologie a díváme se i sami na sebe, ale díváme se z hlediska psychologie, tak máme čtyři základní vlastně elementy a je to v podstatě i taková alchymie naší osobnosti. A ty elementy jsou oheň, voda, země a vzduch. Víte, že to jsou základní vlastně prvky elementární, které se používají od pradávna.
A jde o to, jak my vlastně jsme i s těma svýma prvkama propojení. Jak my vlastně tyhle ty své prvky žijeme. A když se řekne oheň, tak teďkonc to bude taky zase o spolupráci. Aby to nebylo jenom, že na mě se díváte, ale já když teď řeknu oheň, tak zkuste v tom ohni být a zkuste si ho nadechnout. Zkuste si ho prožít, jak to máte se svým vnitřním ohněm. A chvilku v něm buďte. Nadechněte ho. Zkuste ho prožít. Jak ten vnitřní oheň ve vás vlastně pulzuje. Jo, co to vlastně je. Jo, jaký ten život, to, co to ve vás dělá. Ten prožitek toho vnitřního ohně. Jo? Už to nějak pracuje. Jo? Já jsem chtěla, aby to nebylo takový suchý, ale aby to bylo i zážitkový, aby vy jste si to mohli zažít. A vemte si, že ten oheň souvisí s cholerickým temperamentem a je to o tom, že když ten oheň máme zavřený, tak ty lidi vlastně trpějí syndromem vyhoření, trpějí autoagresivitou, jsou potlačený v té své energii. Je to životodárná energie, prostě je to síla, kterou se v životě prosazujeme. Naopak zase ta druhá pulzace je vlastně, když ten oheň se nám otevře, tak se nám může otevřít do kompenzační roviny, že ty lidi to zase přehánějí, že jsou agresivní, jo, že nějakým způsobem tam prostě tuto rovinu jako můžou vnímat jako průtok, jako zase ven, ale ta rovina toho ohně je taková, že my ho potřebujeme vycentrovat, my s ním potřebujeme mít kontakt a potřebujeme tu svoji energii vlastně k životu. Všechny ty starý mistři používali vlastně energie jako centrum hara. Bojový umění to používá a je to asi tak 3 cm pod naším pupkem. A říká se, že tam je náš zdroj, vlastně energie jako takový. Takže to je první živel. A druhý živel, který souvisí s flegmatickým temperamentem, je voda. Jo, zkuste si zase nacejtit tu vnitřní vodu, jo. Jsme složený asi z 80% vody, jo, jak ta voda v nás vlastně pulzuje. Všechny ty šťávy, lymfa, krev prostě, jo, jak vlastně ta voda pracuje. Nechte tu vnitřní vodu, tu esenci, vlastně ten amrit, působit. Jak teď ta voda ve vás pracuje? Jak to s ní máte, s tou vnitřní vodou? Jestli tečete, jestli opravdu tam krásně to všechno protýká, nebo jestli tam děláte přehrady někde, nebo jestli tam jsou vlastně nějaký prostě pulzace. Zase, když to je daný tím, když ty lidi jsou zavřený, tak necítěj. Říkají, je to slovo, necítím. Jo, je to něco, že vlastně je tam blok v citlivosti. Voda, která je zamrzlá, nebo voda, která nějakým způsobem neproudí. Jo, to je vlastně pocitový svět. Naopak zase ty lidi, kteří jsou v té kompenzační rovině, tak můžou prožívat všechno mimořádně, ztrácejí vlastně hranice. Vnímají prostě všechno úplně přecitlivělým způsobem. A může tam být právě to přílišné otevření. Já jsem totiž člověk, který potřebuje neverbální komunikaci. Takže prostě to je od velký otevření a zase do zavření. Jo, takže ta pulzace je taková ta metoda otevřených a zavřených dveří. Takže dostat tu vodu, svoje city, svoje pocity a svoje citové potřeby k tomu, aby jsme si je naplňovali. To je vlastně element vody. Pak máme další element země. A zkuste tu zemi zase v sobě procítit, prožitý. Takže znova, jdem do toho, nebojte se. Země, je to všechno pevný ve vás, kosti, zuby, páteř. A je to vaše tělo a je to to, na čem teď sedíte. To, co je ve vás pevný, kde se dotýkáte teď s těmto židlí, nohama. To je element země, jsou to naše kořeny. Zkuste si ji nadechnout, zkuste si prostě prožít v sobě, jak to máte se svojí vnitřní zemí. Země ve mně. Jo, kluku, ať ta pulzace tam s tím je prostě spojená, ať to prožijete, země. Jo, už to tam trošku je teď ve vás, země. A zase znova do toho, když vstoupíme,
do té polohy, když máme tu zemi v sobě zavřenou, tak je to o tom, že můžeme působit velmi nestabilně, jo, nebo můžeme působit i úzkostně, jo, že máme příliš ty hranice omezené, protože země je naše forma. Je to něco, kdy jsme vyrůstali a setkali jsme se s elementem země a je to naše smyslové vnímání, co vidím, co slyším, čeho se můžu dotknout. A pokud nás někdo deformoval, to znamená, že do nás tlačil, nenechal ten vývoj prostě té podpory, té páteře, tam nebyl přirozený pro vnímání toho člověka a dítěte, tak tam mohla vzniknout určitá jako deformace. I ty deformace, ty páteře, ty děti, co mívají, ty skoliozy, i ty dospělí, to je v podstatě to, že nedostali vlastně tu podporu. Podporu vlastně ve svém růstu. Jo, to je vlastně tenhle ten princip. Zase naopak, když tý země hodně, tak ty lidi jsou takový distingovaný, mají všechno prostě v nějakých jako řádech, systémech, jo, a z toho prostě se nevyhnou. A může to zase způsobit jako velmi stroze. Naopak, když máme kontakt se svým elementem země jako takovým, tak my jsme vlastně velmi stabilní, působíme pevně, působíme jistě. Jo, vlastně ty druhý lidi nám důvěřují. To, co říkáme, tak vlastně pravda, jsme napojení na své kořeny. Tak to je v podstatě to, co je spojený se zemí. To je ta alchymie. A dostat vlastně všechny ty prvky do jednoty a propojit je, tak nám vzniká ta celistvost. Vzniká vlastně celistvý pohled. Takhle funguje třeba i čínská medicína, který je ten čtvrtý element. Vzduch, ano, je to tady. Takže vzduch, necháme ten vzduch zase působit. Nikde ho nezavřete, jo, všude prostě proudí, jo, vzduši. Že zkuste ho vnímat. Vzduch, je to duch, je to éter. Vědomí dejchání, je to o vědomím dejchání teďkon, v tom vědomém prožitku toho napojení na ten živel vlastně a element vzduchu. Je to prostor, je to svoboda, je to pohyb. Vnímáte to, jak to pracuje? Ono to možná i teď ve vás něco trošku udělá, protože i vy si teď budete moc uvědomit, jak to máte s těma svýma živlama. A teď zrovna jsme právě u toho elementu vzduchu. Jo, takže když ten vzduch je potlačený, tak ty lidi mají témata s komunikací, že můžou být zavřený ve své komunikaci, ve svém pohybu. Jo, a je to zase v tom, jak v té rodině to dítě prostě mohlo se vyjadřovat, mohlo komunikovat. Zase naopak ty lidi, kteří jsou v té kompenzační rovině, tak jsou takový ty mluvkové, jo, že pořád vlastně něco říkají, mluví, všude jsou, prostě, jo, jich všude plno, prostě jsou hodně prostoroví. Ale ten střed je vlastně o tom, že my komunikujeme, ale jsme si vědomí toho slova, jsme vědomí toho sdělení, co říkáme, že to slovo je vědomí a je to i vědomí dechání, vědomí prožití vlastně éteru, je to vědomí prožití elementu vzduchu. To jsou vlastně tyhle čtyři živly. A teď si představte, že u těch čtyřech živlů jsou vlastně přiřazený znamení zvěrokruhu. Takže krásně to do sebe zapadá a funguje. Takže když my máme oheň jako takovej, tak který ty znamení k němu patří? Tak schválně. Lev, beran, střelec. Tady dáma krásně odpověděla. A je to úplně vždycky zvláštní jako kvalita i toho, protože beran je vlastně znamení první, jarní. Jo, je to aktivita, vládne mu planeta Mars, je to archetyp mužské síly. Takže prostě ten beran je vlastně na začátku. Jo, toho znovu zrození prostě po té rovnodennosti. Tak má v sobě tu kvalitu té první jiskry, prvního prostě z takového zápřahu, je to taková vyloženě červená energie spojená s aktivitou a pohybem. Slunce, který vládne ve znamení lva, ten oheň je úplně jiný. Ten lev je vlastně, když se sklízí a je to takový stabilní oheň. Jo, to slunce vlastně bývá spojený s naší identitou, takže ta kvalita toho ohně je úplně jiná. A když dáme znamení střelce, tak střelec je Sagittarius. A Sagittarius byl učitel bohu.
Takže je spojená s božským poznáním a posláním a je to propojení s tím ohněm, který vlastně září v našem třetím oku a je to o poznávání, hledání smyslu života a těchto těch všech záležitostech. Takže ty tři kvality ohně, které jsou obsažené v těch třech znameních, jsou úplně vlastně jako jiný, jiná ta kvalita. Že ten beran, lev a střelec. Nemáme tady tolik času, tak já to trošku jenom se toho dotýkám. Jo, že když jinak se toho dotýkáme třeba při konzultacích, tak se těch věcí dotýkáme poměrně dohluboka. Když máme vodu, tak který ty vodní znamení máme? Tak která je ta voda? Jsme teď ve znamení ryb, takže jsme v rybách. Jo, poměrně dost je ve znamení ryb. Teď to bude přecházet právě do berana a bude rovnodennost, že my se na tu rovnodennost chystáme. Další znamení, vodní. Rak. Další nápověda, poslední, štír. A zase ta kvalita té vody je úplně jako jiná. Jo? Když vezmeme ryby, tak je to symbol pro moře. A z moře pochází život. Je to symbol znovu zrození, ale taky symbol Ježíše Krista, spasitelství, záchranářství a všech těch vlastně různých témat a velký inspirace. Jo? Další potom znamení je znamení raka. Je to úplně jiná kvalita vody. Jo, ten rak vlastně je spojený hodně s minulostí. Tím, že dělá dva kroky dozadu, dopředu a jeden dozadu, takže pořád tam má tu pulzaci mezi přítomností a minulostí. Pořád se tam vlastně hejbe. A je to taková stabilní voda. Když si představíte rybník, je to úplně jiný typ té vody. A zase štír, to je úplně jiná kvalita. Štír je hluboká ponorová voda. Jo, že štír ten se prostě potopí co nejhloub a ještě bude zkoumat všechny jedy a bude zkoumat všechno, co v té vodě je obsažený až pod ten mikroskop. Takže ten to potřebuje rozebrat úplně do hlubokých vlastně až temných stránek. Jo, je to napojení vlastně na mimosmyslové věci nebo na vytěsněné věci. Že to zase vlastně ta voda má tuhle tu kvalitu. Jo? Takže je to úplně jiný vlastně způsob prožívání, i když se tohle řekne. A když máme element země, který to jsou znamení? Bík. No. Další znamení. Pana. Kozoroh, jo. A vemte si u kozoroha. Kozoroh je země v zimě. Jo, je to zamrzlá země vlastně v zimě, hodně spojená s řádem, systémem, formou. Jo, když tam máme nějaký znamení, tak to znamení vždycky bude nějakým způsobem starodávný, archaický. O tom Kozorohovi vlastně se říká, že byl napůl vlastně koza v těch starých mytologiích a napůl ryba, takže se pohyboval v té vertikální části, že kozorohové jsou velmi mystické bytosti, starodávní, a dokáže vyšplhat na ty nejvyšší kopce, je poměrně asketický i v horách, tam žere tu trávu, že, tu, která tam je prostě v těch horách, a potom se dokáže ponořit až do hlubin oceánu, že vlastně hodně má v sobě tenhle ten vlastně archetypální část, když to kvalita země býka je úplně jiná. Jo, je to země před zasetím. Jo, je to země, která prostě je připravená vlastně na tu plodnost, takže je to takový to opravdu otevření a v těch blížencích tam začne kvíst všechno. Takže tam ta plodnost, jo, je v tom úplně jiný prožitek. A vemte si znamení Panny. Ta pana je taky úplně jiná. Jo, je to země po sklizni. Jo, kdy ta Panna analyzuje to, co prostě jsme sklidili z toho pole, to, co zůstane v těch sípkách, jo, souvisí s určitou analýzou, jo, souvisí s tímhletím principem. A poslední to, ty vzdušné věci, které ty znamením patří, zase, tak, do. Vodnář. Jaký další? Blíženci, Gemini. Ještě máme jedno. Váhy, tak, jo. A je to zase úplně jiná kvalita. Vy se můžete trošku podívat jako trochu jinak vlastně i na ten vzduch, i na tyhle ty principy. Ty blíženci jsou vlastně po tom bejku, kdy ta země, prostě se tam zasadějí ty semena a vyrostou ty první
první vlastně rostlinky, takže je to takový ten vzduch jarní a je to takový, kdy vzniká tam to opílení, že jo, kdy tam ty motýlci lítají a má to tuto vlastně v sobě kvalitu. Takže ten blíženec někdy působí jako sám o sobě, že je velmi přelétavý, ale on je takový vlastně sběratel informací a rozšiřuje je dál, jo, je to takový Prometheus. A Prometheus jako takovej byl Hermes, byl vlastně posel, dával zprávy ze zhora vlastně od těch bohů z Olympu k lidem. Jo, je to taky symbol pro obchodníky, ale taky pro zloděje. Jo, to je Merkur. A je to taková jako jiná kvalita, než ta kvalita třeba vodnářská. Vodnář je vzduch, který je po Kozorohovi. Takže je to vzduch v zimě. Když dýcháme ten velký horský vlastně vzduch, naši hokejisti, takový ty známý, ten Růžička, Jágr, Hašek, všechno jsou vodnáři. Jo, všichni v sobě nesou tuhle kvalitu. Vemte si, že to je pohyb, který je spojený vlastně s kvalitou ještě v zimě. A taky se o těch vodnáří říká, že, protože to je 11. znamení zvěrokohu, že vlastně překonávají myšlenkově věci, které jsou dané v té době. Takže oni jsou to vědci, jsou to vynálezci, jo, zabývají se kosmem, vesmírem, science fiction. Jo, vlastně jako nějakým způsobem dělají určitý vlastně přesah pro tu dobu a může to být až takový, že ty lidi, kteří to vnímají, můžou k tomu dostat se třeba za 100, za 200 let, to pro ně může být jako zajímavý. Ale ty vodnáři většinou rozumějí všem, ale málo kdo rozumí vodnářům. To je vlastně taková jako jejich typická část. A nebo je to ještě o tom, že se o vodnářích říká, že jsou první mezi svejma, ale v takový ty lidský podobě, ty člověčenský, že oni se dívají na tu dualitu, až když to řeknu následně, jo, že vlastně se dívají, že teprve to rozdělují na muže, ženu, otce, matku. První je člověk, je tam to lidství. A to poslední znamení jsou váhy. Váhy vyrovnávají. Vzpomínáte si na božského Osirise, když šla duše do podzemí, tak vlastně vyrovnávala. Je to o vyrovnávání. Váhy je vzduch, který je po znamení Panny, ještě je pořád hezké a teplo, a lítá po těch strništích, ten vzduch jako takový luft. A váhy vlastně v sobě nesou princip ledvin a vyrovnávání a vztahu. Proto je najdete všude, možně v diplomacii. Je jich nějaká taková část, s kterou oni se učí třeba pracovat, jako váhovská. Je taková, že v té rodině nebo v tom systému se stavějí do role vyrovnávače. Takže potom transformují přes sebe různé napětí. Jo, že vlastně jsou takový transformátoři, což je může jako v životě zatěžovat někdy do určitý míry. No a to jsou vlastně, jsme si prošli celý zvěrokruh, jenom jsme se dotkli možná nějakých jako věcí a je to o tom, že když my jsme vlastně takhle přišli k nějakým věcem, asi znáte i svoje horoskopy, že jo, někdy, že vlastně znáte trošku, jak ty archetypy fungují. A mě dá si slečna říct, že už bude dost, konec. Tak jsem vám chtěla ještě říct 10 minut. Jo, to je tempo, teď nevím, jestli to dám. Že naše levá, já jsem chtěla použít ten clip chart, ani jsem ho nepoužila. Že naše levá polovina těla je ženská, jde to křížem do pravý hemisféry. Pravá polovina je mužská a jde křížem zase do levý hemisféry, prava do levý hemisféry. A jedná se o, v astrologii se jedná o sjednocení. Jedná se o to, že ta ženská část naše souvisí s Lunou a s Venuší. Souvisí vlastně s principem, vlastně archetypem ženskosti a lunárním principem. Luna představuje to, jak citově prožíváme, to, jak jsme vyrostli. To, jak nás maminka brala do náruče, to, jak jsme se cítili v děloze. My jsme dneska na Evolution a my jsme teď minulý týden dělali cvičení na evoluci, že jsme zažívali všechny stádia prostě miminka, kdy se spojí to vajíčko a v rámci cvičení a těla a vyvíjí se v rybičku, která plave v té děloze, potom se stává dráčkem, napojujeme se na limbický systém, potom vlastně se stává savcem, až potom homo sapiens a božskou bytostí.
A ta lunární část je hodně důležitá, protože mluví o tom, jakým způsobem my v životě vlastně prožíváme a souvisí s elementem vody. Jo, je to hodně vlastně o citech. Když to ta venušinská část, ta ženská, je o tom, jak prožíváme i svoji ženskost, ale zároveň, co je nám příjemný, co je krásný, co považujeme za krásu. Jinak budou prožívat lidi, kteří třeba Venuši budou mít v zemi, kdy si na ty věci potřebujou sahnout a budou to vnímat při smyslový vnímání. Když to naopak, jinak to budou prožívat lidi, kteří jsou ohniví, který tu Venuši mají v ohnivých znameních, to jsou spíš takový amazonky, ženy, které jsou lovkyně, jo, mají v sobě tenhle princip. Úplně typická je taková ta Venuše v beranu, která je typický prostě takový archetypální lovec. Když to Venuše třeba v rybách, je hodně o emocích, o citech. A Venuše je vzdušná, ta si o tom o všem potřebuje popovídat. Ta má lásku spojenou se slovem, jo. A vemte si, když se sejdou dva lidi, žena a muž, a ten muž má svoji vnitřní Venuši a žena má svoji Venuši. Teď se vlastně tam spolu potkají ty Venuše. Takže jeho Venuše a Venuše ty ženy a tvoří spolu určitý interakce. A teď si představte, když ta žena má tu Venuši, jako jenom příklad, má ji prostě ve vodě a potřebuje ty city a prožívat to. A ten muž to má naopak ve vzduchu, jak furt v luftě, protože to zažívá skrze prostě ten prostor, jo, skrze komunikaci. Takže tam je důležitý znát tyhle svoje vnitřní archetypy, protože potom znáte svoje potřeby. A máte tam vlastně možnost toho poznání třeba v tom, že toho partnera potom nebudete formovat do něčeho, v čem není přirozený. Protože my, aby jsme byli sami sebou, tak potřebujeme prožívat přirozenost. A ještě bych stihnu to. Ta druhá část, ta pravá, je naše mužská. Souvisí se sluncem. Souvisí s otcem. Luna je naše matka vnitřní a slunce je náš otec. Jo, je to naše vědomí a je to vědomí sebe. Spousta lidí používá ego a sebevědomí. Já tomu říkám vědomí sebe, to, jak jsme si vědomí sebe. Ego je vlastně, když to řeknu, zase v pluzační rovině. První, kdo toto slovo použil, byl Sigmund Freud, zakladatel psychoanalýzy. A použil tu frustrační rovinu jako id, že my nejsme vědomí sami sebe. To znamená, že v tom růstu někdo potlačoval naše já. Jo, to slunce tam nemohlo zazářit, ten zdroj. Nebo naopak, zase se používá ta kompenzační rovina, je to taky z Freudova slovníku, jako superego. To znamená, že ty lidi potom většinou z té frustrační roviny jdou do nějaké jako výjimečnosti, že se považují za něco, že potřebují si tam odžít tu část vlastně frustrační, tak si to vykompenzovat. Ale to ego jako takový, to je střed a je to vědomí sebe. To, jak jsme si sebe vědomí. Dneska jsem si říkala, jaký to bude, jak si budu sebe vědomá. Je mi s vámi hezky, musím říct, že jsem to prožívám to hezky. A ten poslední archetyp, ten mužský, je Mars. Ten Mars vlastně je nástroj, v jakém životě používáme svoji sílu. Jo, a jak jsme se svojí silou spojení. Jo, a síla vlastně představuje takové zase jako pluzační archetyp, kdy ta síla, buď to s ní ten kontakt máme, a používáme ji v životě, anebo je zavřená, anebo jde do agrese, do kompenzace. Jo, do nějakého prostě sebeprosazení, který může být nějaký prostě pulzaci, ale to vědomí sebe je být spojený se svojí sílou. Takže tam něco v tomhle je. Já tu sílu i vnímám jako takovou kořenovou a je to takový zvíře v nás. Je to něco, co prostě je animální. Používají to hodně indiáni. A ta síla, když je zavřená v kleci, tak je to domestikace. Když jdete do zoo a ty zvířata tam jsou přežraný, tak ta domestikovaná síla je apatická. A teď si představte, že toho tygra pustíte do pralesa, který žil v zoo. Jo, takže ta síla prostě může být urvaná ze řetězu. A může tam být
pulzace mezi těma dvěma věcma. Že ty lidi, kteří toužejí se osvobodit z toho zoo, tak vlastně udělají to, že vlastně utečou. Jo, to je útok, útěk, prostě to je první čakra, je to pořád vlastně s tou solou spojený. Tak vlastně potom zase, protože nemají třeba zpracovaný pocity viny, což mám takovou zkušenost, tak se zase znova vracejí zpátky do té bezpečné klece. A hodně jsem to zažila, nebo když tu sílu prostě je spojená s manipulací, když někdo tu vaši sílu v životě krotil, kroč se, znáte to. Jak je tohle používané. To je takovej cirkus, jo, kdy ty zvířata prostě tady dostanou nažrát a řekl, tady budeš skákat. Takže ta vaše síla vlastně je spojená s nějakým principem manipulace. Jo, a teď je důležitý, když vlastně potřebujeme tu sílu k tomu životu a je spojená s nějakou takovouhle částí, tak ji transformovat. Jako když skládáme pucle, a v těch puclích je nějaký obraz, který je vlastně už ten starý archetyp se nám tam vlastně jako nevejde. Takže my potřebujeme udělat novou fázi a vlastně tuhle tu sílu tam vlastně transformovat. Takže podívat se, třeba když to nechám u té síly, s čím tu sílu máme spojenou. Jak tu sílu prožíváme. Jo? A pokud my jenom vyměníme hlediště a jeviště, ale zůstaneme ty kleci, tak tam budou fungovat samozřejmě přenosové věci pro partnerství. Takže jako ten, kdo je zavřený v kleci a touží po té divokosti, tak bude koukat prostě na to, jak ty divý ženy lítají prostě a bude vnímat jako to, co ten obraz toho prostě, co, po čem touží. Ale ve chvíli, kdy neudělá tu vlastní transformaci, že jo, tak vlastně zůstává v té kleci a vymění si třeba tu divožinku, kterou si i vezme, ale zase ji může vrazit do té své klece. Tam fungují prostě přenosové a protipřenosové věci, které asi už budu muset končit. Vše čas. Jo, tak já se s vámi rozloučím. Někdy příště. Bavilo mě to s vámi. A možná ještě úplně nakonec, jako zkusíme být u ty vnitřní síly, abyste ji cítili, a jenom zazvučíme. Zkuste jenom udělat to, jak ta vnitřní síla vaše zní, abyste se s ní propojili. Jenom být v ní a zaznět v ní, abyste ji zacítili. Bylo mi ctí, drazí přátelé. Děkuju. A děkuju ještě Romanovi Zahrádkovi.